Čau, to je 5.59 a my se vydáváme naši cestu na Slovensku. A naložili jsme teďka věci a první zastávku máme ve škole v Považské Bystrici, pak se přesouváme na workshop do Effect Fitu vnitře, přespíme a zítra jedeme do další školy taky vnitře a pak si to nějak otopříme. Pak jdeme do Bratislavy na zasilkovnu udělat pekličko do depa, tak jdeme za to. Jsme na hranici teďka se Slovenskem a chceme tady nahrát jedno reelsko, kdy my tady budeme s Tomášem jak bodyguardi stát a teďka bratr přijde tady z cestičky, jakože... Kam pak, mladěchu? Tady jste na hranici. Však Schengen, ne? To ne, pane, to ne. Moje hranice, moje pravidla. Co to máte tady po kapsách a... Švihadla, já chci jít švihat na Slovensko. No tak mi ukážte, jaké. Tady je korál. A few moments later. Katana roub s korálikmi a jdeme zaskakat první sestavu tady ke kostelu. Kde to je? Ča. Vítra. Považské Bystrici. Je to naše první škola na Slovensku a celý ten progres, jak to bude probíhat, tak řekneme vnitř společně s bratrem. Naštěstí jsme tady 3/4 hodiny dopředu a můžeme se nachystat, což obvykle se neděje. Dobré noty. Jo. Tady potřebujeme dát dokupy reprák, přes který bude hrát hudba, přes který budeme potom mluvit přes tady ty mikráky, máme tam potom švihadla, takže to tady musíme hezky přijít. Máme 25 minut na to a myslím si, já jsem říkal, že máme čas, ale podle mě ho máme jako tak, musíme nachystat ty švihadla, rozdělit délky, potom se musíme domluvit teda, jak to bude probíhat, ale plus minus víme, jako že, víme, že chceme dát nějakou, můžeme říct rovno, chceme dát na začátek úplně v krátkosti, kdo jsme, hned zatím se stavu a potom ještě říct něco o švihadlech a pak jdeme s dětskama uskákat, možná tam dáme nějakou soutěž, nějaké tričky, nějaké synchro s dětskama, uvidíme, co jaká bude teďka, energie. Teďka bychom se měli ještě i rozcvičit, ať tam nejdeme úplně jako že je, takže pojď. Mý adrenalin je, že to tady jako fakt brutálně klouže a když to klouže, tak se některé triky dělají docela těžce, tak uvidíme, jak to dopadne. Na zadku. Jestli tu je nějaký dobrovolník, bylo by to, kdo bude výherce, tak dostane od nás švihadlo. A dívejte, vypadá to takhle, jo? A rozskočíme po zadku. Zatleskáme ještě.
švihadla. Mám ráda švihadla a robím aj gymnastiku. Super, paráda. A švihadlo se ti taky líbí? No, ano, těž to dobré. Uděláme si to líbí. Robím aj gymnastiku, je to úžasné, švihadla se těž dobré. Těšila jsem se na švihadla celý den a jsem překvapená, že to je také super. Tak ahojte všetci, my jsme se velmi těšili na našich švihákov, kamarátov z Čech. Jsme velmi rádi, že přišli mezi nás a že naše děti aj nás naučí skákat na švihadlách. Děti vidíte, že mají radost na tvári, těší se na švihadla, skáčeme a všetkým švihákom bychom chceli odkázat skáčte, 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 lebo nám to prináša velkou radost, radost pohybu, děti se zlepšují na švihadlách, robí různé freestyly, těší se, skáču na hudbu a je to úplně super, takže vyzývám vás všetkých, skáčte na švihadle, je to perfektné. Čaute! Sestava se nám povedla, ty keci byly asi taky docela v pohodě. Já jsem tam udělal chybu té sestavy, ale to je v finále jedno. Chceš vidět nejkrásnější lidi na celé planetě? Marem. Potom bych dal pozice, nebo to už asi v praxi potom dáme, ne? Kastička, ne? Mu něco, můžeme tam i ukazovat jako, že PVC, footwork, kondice, korál. Je něco, co nenávidím, tak je to toto. Lidi, už jsme vám zapomněli představit tady Benkose, Bena, který je právě z Nitry a my jsme teďka vlastně na workshopu v Effect Fitu a Ben říkal, že tady s náma přijde, protože je jeden ze švihenžerů a říkal, že nám pomůže překládat a tak. A toto je moje město, tak na to jsem musel prostě se dopadnout. To je moje město. Pozor, pozor, pozor. Takže toto bude prostě perfektné něco, bo jsou tu moji bratia from another mother a je to až slovenská pospolitost, takže to je, že to Slovensko rozjíbeme a rozkáčeme. A dneska tady budou lidi z fitka, spíše trenéři a říkali jsme si, že jim ukážeme, jak si nastavit délku, řekneme něco o nás, pozice rukou a nějaké základní věci k technice, plus jak využívat švihadlo do tréninku, kondičně a tak dále, takže uvidíme, jak to dopadne. Jaké to bylo? Já bych použil Markovy slova. Po škole to byl největší chill. Jakože to byla prostě, to je fakt pohoda, no. Jakože děcka, musíš do toho dát energie, zaujmout a tak. A tady prostě to cítíš jako, jak všichni chtěli. Dobré, dobré, jako bavilo mi to dost. Hej, cítím to úplně stejně. Dobrá energie z těch lidí, co tam makali. A říkal, že bych taky workshop zvládl, i kdybych vstal ve 12 v noci. To je zvolo to?
chvály. Tak co na to? Zpátky veře. Zpátky veře je další škola. Dneska Nitra. Já zatím nemám k tomu, bylo to dobré. Já jsem si to užil, celkově bych tomu fakt dal tak... Hej, dobré to bylo, abych tomu dal 9 z 10. Mi se mega líbilo, že jsme poprvé jeli sestavu s Mikrákem a cítil jsem u toho, že se to tak dobře hypovalo, měli jsme tam nějaké šílené keci a povedlo se nám to bez chyby celé, takže brutální. Hej, úvodní slovo bylo dobré, možná Bracho řekni ty. Takže dobré, dobré to prostě bylo, protože ten začátek tam byl. Rozdíl v tom, že tam byl teďka týpek, který, nebo borec, který to fakt jako pozitivně hecoval a ta energie tam byla prostě taková fakt jako pozitivní. Takže. A to se pak odvíjelo celé od toho, takže za mě to bylo dobrý. Lidi, mám tady pro vás jednu hru. Právě se nacházím vnitře a tady tohle je Katana Rob Korálková, úplně nová. A když si to najdeš, tak je to tvoje. Já to teďka dávám tady do... Čáku. A tady máš indici, kde to plus minus je. Tak hledej. This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gonna give them what they came for. We gonna take it up from last year. Jsme teďka momentálně v paketě. Možná Češi budou znát jako zásilkovnu. A jdeme tady natočit prostě videjko se zaměstnanci Pakety a to protože v květnu bude taková jako menší spolupráce, kdy budeme mít dopravu zdarma. Change.
Máme sestavu, skákalo asi 5 lidí ze zasilkovny, byli to docela porci, jedna holka zaskákala. Máme sestavu, kde jsme jeli 4x skiers jump a jeden dvojšvih, což je úplně easy, ale máme to a bude z toho, myslím, že dobré video, dobrá soutěž. Tell them this life, yeah, it's still love it. I'm taking a shot for my enemies. I can't waste no more time on my energy. I know they know I got it on lock. Go against. Jdem teďka vytvořit video do Reelska na nějakou soutěž. Jezdí tu balíky, vypadá to docela cool, škoda jenom, že tu není víc balíků, víc lidí, kteří by skákali, takže si musíme nějak poradit s tím, co máme. Chcete vyhrát švihadlo? Tak se pojď naučit tuhle sestavu. Přidej video do Reelsek, označ Paketu, označ Švihej a výherce pak vylosuje Paketa. Držíme palce. Teďka do Erotic City, teda do fitka. A tady máme sraz s našima slovenskýma ambasadorama a jdeme si čistě jenom zaskákat, pokecat a tak, možná zaskáčeme nějakou sestavu, možná dáme nějaké pikantní rozhovory a uvidíme. Outlaw getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jelly. Yeah, they gon' remember mine. Yeah, we let them say what they gon' say about us. That ain't nothing, I ain't bothered, not a problem. Haters hate, another day in dollar. Keep your money ready, have you pay the homage. Delay the profit, we gon' freeway on it. Yeah, no real one, not the copper. If you need reminded, holla at your Siri, ask who I'm. You can find them on the app. Yeah, they call me Peaky Blinders. You bet your bottom dollar, I'm a classic. 64 Impala, me, I've been the plug. Plead the fifth when the name of your brother. Real legend never dies. Deal with the business, you should cry, let it lie. Time for a nine, it's career suicide. Tell her what. A na každou otázku chci co nejrychlejší odpověď, jo? Jdem na to? Jdem na to? Jméno? Jo. Lenka? Anna. Jak dlouho skáčeš? Dva roky, to skoro. Cez dva roky. Rychlost nebo vytrvalost? Co nejrychlejší? Pojď, vystřel dva. Asi vytrvalost. Vytrvalost. Kečup nebo tatarka? Kečup. Ani jedno. PVC nebo korálky? Korálky. PVC. Sprcha po tréninku nebo až další den? Po tréninku. Po tréninku. Nejoblíbenější trik? Side cross. Toad. Footwork. Nejnáviděnější trik? Mamba. Toad. Halušky s brinzou nebo se zelím? S brinzou. S brinzou. Ahoj, máme tady druhou korálkovou katanu, jsme v Bratislavě a schovávám ji na tajné místo, ale my vám dáme indici. A ten, kdo ho najde, tak je jeho. Tak co další, jaké to bylo? Podle mě na mojem obličeji se podepisuje to, že vlastně ráno vstaneš a večer končíš a tohle bylo jako fakt šílené tempo, že jsme jeli, měli jsme to nasázené prostě jako za sebou a já to hodnotím jako super, možná to je klišé, říkám to možná vždycky, ale bylo to fajn, myslím si, že se nám povedlo namotivovat zase kupu dětí a trenéry obohatit o nějaké informace o švihadle, zkrátka celistvě si myslím, že jsme předali to, co jsme mohli, že jsme zase trošku zviditelnili více švihadlo. Jsme v Mekáči. Největší satisfakce pro mě se najíst po tak vydřeném dni, nebo po tak vydřených dvou dnech. A za mě to bylo celé úplně super. Jako mi to přišlo, že všechno zapadlo do sebe a v finále jsme namotivovali strašně moc dětí, lidí
A já jsem měl jako největší radost, jak jsme zandali tu sestavu bez chyby a pořádně jsme to tam vyhypovali. To pro mě byl asi jako největší zážitek. A potom ještě jsem si užil teda společné skákání s holkama. Co bylo tvoje? Já si, jak jsem věnoval to švihlo tomu borcovi, který to prostě, který byl tak pozitivní. Já bych mohl taky říct, prostě já jsem si to užil s holkama, prostě na školách, fakt asi ty momenty, nevím, s váma byla prostě fakt jako mega sranda. Já bych chtěl ukázat ještě, kdo stojí za kamerou, jaký borec, prostě ať to nevidět, protože by tady měli být ukázaní i lidi, prostě, kteří s náma prostě makali, kdo to zorganizoval a díky komu tady tohle všechno může být, jaké bylo, takže za to moc díky, hoši. My se s váma už loučíme, díky, že jste se dívali, doufám, že vás to bavilo. A jestli jo, tak klik like it a odebírej tenhle kanál. A jestli u sebe zase na workshopu nebo na škole, tak já se najdu ještě dneska, hej, já už jdu. Dajte like a odber.